Dobrý den, dámy a pánové, dobrý den. Já vás vítám při dalším videu, při mém dalším speciálním videjku ze stavby. Pokračování rekonstrukce, jelikož jsem se domluvil, že paní neboli majitelce se to líbí, jak to dělám, tak jsem se rozhodl a poprosila mě, jestli bych nepokračoval. Zemníků je málo. Znáte to, zedníci, obkladači, elektrikáři velmi málo a proto jsem se rozhodl to pokračovat opět ve stejných kachličkách, jak to můžete vidět, úplně nový. A teďka už budu pokládat kachle na kachle. Když jsem dělal ten záchod, tak tam se pokládal kachle na beton, jo, takže někteří by měli zajít k očnímu. A teďka už budu pokládat kachle na kachle, má to předem napenetrovaný penetrační hmotou, která se používá na kachličky na nesavý hladký povrch a budu to lepit tak, jak zem, akorát, že půjdu nahoru. Takže první si musím založit spodek, spodní část se musí založit, tak aby to bylo co nejrovnější, co to půjde. A podle spodku se bude odvíjet zbytek. Takže, aby se to věděli, přitom doufám, že tam nebudou zase nějaký stupidní komentáře od nějakých lidí. A říkám, není to žádný návod, je to jenom... Hlavně tohleto nepovažujte jako za návod, protože to opravdu návod není. Pokud si opravdu nevíte rady, najdete to na internetu, nebo si zaplaťte nějakýho dělníka, zedníka a elektrikáře. Pokud se na to necítíte, tak to sami nedělejte. No. A já už se jdu dát do práce takzvaně. Protože toto je práce, bohužel, bohudík. A přitom si ještě ukážeme, jak se míchá lepidlo. Mám tady už vodu, nevím, jestli tam něco uvidíte, ale měli byste. Teď to by mohl namítat, že to dělám na kachličkách, bez jakékoliv této, ale to nevadí. Já tady nemám nic ostrýho, jako takhle, co by mě mělo upadnout, co by mě mělo poškodit ty kachličky. Je to paráda a dobré. A neměl by to dát až tak hustý, aby se mě to lépe donášelo. To stačí tak akorát. A nějaký kousičky, když tam budou, se zasklívat. Vždycky, dámy a pánové, vždycky nezapomeňte umývat nářadí. Nebo z té kachličky, když vám něco kapne vedle. Já jsem ty kachličky, když jsem sem přišel, tak já jsem je ještě utíral. A jako tyhle ty kachličky mají jednu velkou výhodu, že jsou hladký. Takže ten bordel z toho jde lehko vzít, ale nesmí tam být pochopitelně nějaká velká hrouda. A takový ty drobný mázance, to jde úplně kvalitně krásně dolů. Ale ne z každých kachliček toho jde takhle dolů, jo? Takže základ je ten, abyste ty kachličky zrovnou utírali. Takže tak to je prostě. A já jsem amatér na tohleto, já jsem amatér. Stejně tam budete pičovat, já to vím. Jak můžete vidět, už mám tady napenetrovanou zeď. Bude se to ukládat z tohoto místa dál ke zdi. Tady se vlezou dvě, kousíček se pak dořízne. A půjde to směrem navrch, takhle na sebe to půjde. Tak zrovnou můžeme už natřít tu první. Občas se stane, že nějaká praskne, ale na to jsme si už, já si myslím, hoši zvyklí. Tak jak když to praskne pod tím záchodem. Záchod jsem tam namontoval, nemá tam co týct, by the way. A občas používám tu stěrku, ale já tuhle tu stěrku občas používám a občas ne. Já si stejně myslím, že to k ničemu, protože jako zatím to drží, zatím se nic neuvolnilo. Uvidíme, kolik tam teďka toho lepidla vleze, protože na tu podlahu se opravdu vlezlo až moc lepidla. Protože tam ta podlaha není rovná a tam právě je ten problém, že to by se muselo prvně vystěrkovat. Jako první by se to muselo vystěrkovat, vyrovnat to. A křížky ty já nepoužívám, to je zbytečná práce, věc. Tak, používám tyhle ty špaličky, používám.
Takže minule jste mě děkovali, že mám konečně nějaký kreativní videjko, ale tady bych mohl dodat trošku veš, protože důle ještě by měly taky přijít kachličky. Ale to se ještě uvidí, jak to tam přijde. Taky to stačí bohatě, tady ten krajíček, to se pak zase výkonuje. Celý kon stačí. Takže takhle to prostě je, trošku budete zaprasení a další uvidíte už zrychlený. Tady se už tolik lepidla nemusí dávat, protože po tímto už se takzvaně nechodí. Tak další už uvidíte zrychlený. Sice nevím, jestli by to bylo blbý, ale vím, že toto tady je asi škaredý. Že to je nejlepší stejný design a já tam kachličku dám, až se to celý obloží, pak se bude to dořezávat. A já díky tomu to musím takhle pozdvihnout kousek a strčit tam tu kachličku, aby to na tím leželo. A na to ještě dáme špejlu, aby tam byla větší mezera a tím pádem se to zabezpečilo. Dáme to až k tomu krajíčku, už tady přijde, jak se říká, silikon. Zatlouct. Máme to. A může se dál pokračovat. Může se pokračovat na tuto stranu, pak kout a tak dále a tak dále. Pro pána krále. Jak jsem říkal, je nejlepší to mít tak trošičku tekutější, ne to mít úplně jak kyt. Tak proto jsem si to trošku zředil. A kolikrát se to dělá i nejlepší to míchadlem, ale nemá smysl na tu trošičku kachliček používat nějaký míchadlo. To se dá aj půjčit, jenže to je zbytečný jako takhle. Zedník si ho musí umět poradit a já jsem na to vynikající. Heč! Jak jsem řekl, tak jsem udělal, jo, základ jsem si udělal, toto je ten základ, že se tam musel dát kachličky, protože tam půjdou kachličky pod to, a ještě jsem si potom dal špejly, aby se tam ty kachličky vůbec vešly. A zeď není rovná. Stává se to bohužel, takže to bude všelijaký, ale nemá, proč tam dávám tak málo lepidla než na zeď, protože tohle to není pozdí, nikdo nechodí. A tudíž není potřeba to mít ty rohy až tak dokonale namazaný, jak na podlaze. Takže, protože potom to jenom stéká voda, já si teda myslím, že nikdo potom prostě nechodí. Že já to nebudu to vyrovnávat, tak aby to bylo úplně rovný, protože to absolutně nemá smysl. Vím, že někteří zednici by nadávali, bohužel tak je to tak, jak to je. A tímto už se taky se vám budu loučit, doufám, že jste si z tohoto videa něco vzali. Zdravím všechny z mýho streamu, včetně Kreplkáry, Hey Johna, Tatarky a spol. A budu se na vás opět těšit při dalším videu, třeba při dalším kreativním videu. Zanechávejte tam lajky, dislajky, komentáře. Budu se vám snažit na to vždycky odpovědět. A prosím vás, nepište tam žádný píčo. Ne, nebojte se, žádná kachlička mi tentokrát nepraskne. Tady na to tak já netlačím, jak na té zemi. Protože tam na zemi to bylo potřeba vyrovnat. Aby to bylo pořádně, takže se tam musí trošku zatlačit a jedna rupla. No. A co to se stává. Navíc tohleto, jak jsem říkal, je na zdi, takže to je zase jiná písnička. No a hnedka se pak, až to celý bude hotový, celý obložený, tak se to zasilikonuje silikonem, který se používá na vany a sprchový kouty. Jinak se to normálně zaspáruje spárovací hmotou. Takže se nebojte, já zase taková píča. Debil nejsem. Bohužel, já za to nemůžu, že chcete žít tak, abych žil podle vás. Takhle to nikdy nebude. Smířte se s tím. Omlouvám se všem, který sere to, jak já žiju. Já se vám omlouvám, že nežiju podle vás. Tak se mějte krásně, užívejte a při dalším
nějakým kreativním videím. Ahojky!